Tam se random lidí v to, odkud pochází Lego. Co? Lego. Lego? Brácho, Dánsko. Jo. Dánsko. Židův nos? Ne. Lego? Tak to jsme se učili, to je Dánsko. Jo, výborně. Tak jo, z jaký země pochází Lego? Nevím, Itálie. Ne. Německo a Dánsko. Jo, výborně. Z Dánska? Jo. Nevím. Dánsko a Německo. Něco jiného. Dánsko a Německo. Jo, Z Německa? No, a z Dánska, no. Kde jsi si bral ten mikrofon? Švýcarsko. Anglie? Ne. Hovno. Dánsko. Výborně. Pochází to z Lichtenštejnska. Koukáte na lemury, jo? Z Lemurska. Z Dánska. No wow. Dánska. Výborně. Správná odpověď je Dánsko.